Lidi, vítám vás u další prozkoumávačky. My máme sice jenom jednu, ale prostě druhá prozkoumávačka. Zkusíme vypáčit ten bunkr tímhle s tím šunkovým páčidlem. Takže jdeme na to. Tady rozvrdáme první pachotku. Tak to bylo ej, zkus to nějak. Tady je díra, koukej, tady je díra. Zkus to nějak zapíchnout. Ale jde, musíš to nějak udělat. Jo, dobrý. Zkus na druhou stranu. Máš strašně šunkářský páčidlo, no. Když před 5 rokama tam někdo nám vykrad barák nebo sousedů, tak asi uměl páčit. No, Hej, prosím tě, buď mi to, prosím. Tak tak jo, zkus to mrdnout. Nebo... Ne, to ještě vydržíme. Jedno mrdnutí. Dělej. Jo, já to klidně udělám. Hele, někdo jde, pozor. No, nevím. Jo, můžu. No, tak ty zdrhneš, jo. Někdo jde, jak pojďme se podívat nahoru, jestli to něco není. Hele, tady je můj koláček. Co? Hele, tady je nějaká děura. Zkus se tam podívat. Ne, to je jenom kokotina. Hej, kamo. Jak? Peťo, zkus to rozmrdat tady. Já mrdám ten krumpáč. Uč mi to. Ne, to je můj milovaný krumpáč. To je mi jedno. To mi spadlo, ty vole. Hele, nevím právě. Hele, koukej, tady jsou taky nějaký vrata. Ale ty vypadají trochu líp. Hele, koukej, tady nějaká morská příšera. Ten krásný pejsek. Ach jo, takhle. Co vypadá? Já jsem to někdo vyráběl, tak sorry. Ty vole, to nejde. Tak jdem, pojď. Tady zkus tohle. Ne, to ne. Hele, pojď mi to, prosím, strašně. Ty chceš do tohohle. Jo, chci to mrdnout. Ale jdem na začátku trošku. Hele. Wow. Ne, nejde. Ty pičo. Jestli znáte mimochodem písničku, tak dejte prosím odběr. Jo. A natočím něco s tou písničkou. A dáte každý na tohle video odběr a like. Tak to dobrý. A každý odběrů. Hele, to je nějaký uvolněný. No právě. Ale tam nevídá. Škoda. No právě, a ty máš šunkový klíč. Hele, ještě víc, buď mi to, prosím. Tam někdo jde. Wow, to je strašně šunkářský páčidlo, s tím nevypáčíš ani hovno. S tím nerozmrdáš ani hovno. Plechovna je silnější než hovno. Hele, lampu tady. Tohle se budeme spáčit. No, tak pojďme tady k Větnamcovi. Takhle video končí. Bohužel se nám to nepovedlo, příště půjdeme do nějakého velkého baráku, kde je málo zabezpečený. Tak jestli se vám to líbilo, tak dejte odběr, like a jestli chcete, tak i follow. Dneska se s váma loučíme, tak